Nevím, přetnout Daily Challenge 30. srpna. Vezmu takovou rychlovkou a ono dneska to stačí jenom vysvětlit. Takže prvně dvě American Muskrats stáhnou z kůže. Ukážu vám potom, v jakých lokacích se můžou najít. Vypory malý. Já nevím, jak bobr nebo... Ale něco menšího, samozřejmě. Takový krysy větší spíš. Tak, upravit si opasek, česku na opasku, tak. Ukážeme si. Plnit Blood Money Crimes, hned vám řeknu jak. Upravit si nějak vzhled tváře, to znamená... U chlapských postav třeba upravit vousy, u ženských zase nějaký líčení, make-up a tak podobně. Tak, pohladit si psa. Můžete buď, pokud máte nějaký off-campu, nebo u známých off-campu, anebo někde zkusit najít ve městě. Potom ve Freedom Eventu zabít 3 hráče lukem. Freedom Event musí být zaměřený na PvP. Tím pádem to jsou například Coded Hands, Railroad, Baron Fulsgold nebo King of the Castle. A Small Bird Carcasses Collected, takže to jsou takové ty malé ptáčci, jak občas vyletí před váma. A ty, když 3 zabijete a seberete, tak máte plněno. A teď to ukážeme na mapě. Takže American Muskrat. Celá hody. Tady jsou bažiny. Tady nahoru přes kapasa. Tady takhle kole. Takhle kole. Liga Hall. Tady na Outfield Flats. Matov Pondem, tady na tyhle ty části Scarlet Meadows, tady na těch ostrovech, tady na Upper Montana River, kolem Ovanilí, a ještě taky samozřejmě na Dakota River. A tom Blood Money Crimes. Ty můžete splnit tady u těchto quest dealerů, musí tam být tady tu kapičku s M. Najdete na Blood Money Crime nějaký, zapnete, splníte. Ty psy, ty můžete najít tady v levé části samotný. Tom Roads můžete zkusit. V Blackwateru můžete vyzkoušet, jestli nenajdete. Myslím, že byla nějaký ve Strawberry. To je vše, a my si teď ukážeme toho psa, ukážu předtím. Dáte 5. Tím to vlastně splníte. Tak. Ještě uděláme tenhle kol. Teď do wardrobe, pokud nemáte v kempu, tak si to skříně. A najedete na buckles, kde to je. Tady. A teď se nějaký vybere, co třeba tenhle, to je jedno. A už je splněno. Je co? Ne, to asi všechno. Budeme dělat. To bylo velice rychlý zhrnutí challengeů. Já vám děkuji za sledování. Mějte se pěkně. V popisu videa je odkaz na Twitch a taky na interaktivní map. Kde můžete, když tak ty challenge v klidu projít a navigovat se na ně. Já vám děkuji za sledování, za vaši podporu, mějte se fajn a za to. Pojedečku závěr. Tak polívky jsou v challenge.